Ahoj děti, jsme na straně označené M, prázdný kruh, a pustíme se do prvního cvičení. Čím začínáme? Čtením zadání. Je zde jednoduché, poslouchám, výborně, je zde opakuj. Budete po mně opakovat jednotlivé řádky básničky, která je k písmenu M. Jdeme na to. Na květ máku sedl motýl. Michal si ho prohlíží. Modrásek zamával křídly. Odletěl bez potíží. Výborně, děkuji. Tak je to básnička k písmenu M, pojďme si to M v té básničce vyhledávat. Takže máte? Uděláme to společně? Dobře, tak já chvíli počkám, než si vezmete pastelku nebo tušku. Dobře, jdeme na to. Na květ máku, tady je M sedl motýl, někdo už mi ukazuje. Mm -hmm. Druhý řádek, hned na začátku, Michal si ho prohlíží, tady nic. Třetí řádek, hned na začátku, modrásek, Zam tady zamával je uprostřed, zamával křídly. Čtvrtý řádek, on bez potíží. Tam už jsem nenešel nic. Kolik m? Je tady 1, 2, 3, 4, 5. Výborně. Tak ještě jednou si básničku zopakujeme. Opakujte po mně, ale dávejte víc pozor na ty obrázky. Budeme je potřebovat. Můžu? Děkuji. Na květ máku sedl motýl. Michal si ho prohlíží. Modrásek zamával křídly. Odletěl bez potíží. A teď to vyzkoušíme, jak jste si to zapamatovali. Tady je povídej, tak nejdříve společně, ano? Jdeme na to. Podle obrázku říkáme: Na květ máku sedl motýl. Michal si ho prohlíží. Modrásek zamával křídly. Odletěl bez potíží. Zvládnete to? Tak teďka sami. Tři, čtyři. Výborně, tak já to ještě po vás jednou zopakuji. Na květ máku sedl motýl, Michal si ho prohlíží. Modrásek zamával křídly, odletěl bez potíží. Perfektní, takže my jsme se naučili básničku M, jestli ne ještě dokonale. Prosím, zkuste to trénovat podle obrázku.